Bam, čau tě tu někdo, Maďák. A dneska tady máme Zeptej se, takže jdeme na to. Kolik máš centimetrů? Jak se jmenuje tvoje sestra? iPhone 6s. V jakém programu si robil to nové intro? To nový intro mi dělal dredesy, brunety nebo blondýny? Já nemám holku. Chci tě poznat osobně, když jsi homosexuál, tak asi těžko. Jsi vaďák nebo vada? Pokud jsi nevšimla nebo nevšiml, tak tenhle ask je Terry Blitzen a ne vaďák. Čím jsi chtěl být, když jsi byl malý? PewDiePie, Matt Bros, Steak, Adam Jícha. Ahoj, těší mě. Co děláš? Právě točím. Porno. Jak jsi se stal youtuberem? Myslíš si, že jsi super? Na tady tu otázku už jsem odpovídal v FAQ, kde jsem říkal, že jsem nejoblíbenější československý youtuber. Kolik je v tobě černý magie? Hasta la vista, suka. Tohle už bude z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak nezapomeňte dát like. Uvidíme se dalším videem. Čau!